paní Pavlína Tarabcová. Takže ostřílený soutěžící také. Takže vy vyberete vlastně 2 pejsky, takže která je ta první? Dobrý den. První je teda Akila a to je ta dvouletá Tenka. Představte ji trošku. No, Akilka je hodná, inteligentní, hravá a trochu jiná. Aha, takže splňuje všechny požadavky na správného voříška. Dobře. A umí něco Akitka? Myslím, že loni se něco ukazovala, že jo? Umí. Tak ukažte. Akitka je 2letá čpínka. A uvidíme, co umí. No, šikovná. Tak to vypadá, když se s pejskem cvičí pravidelně, hezky. Štěkat na povelmu taky krásně, výborně. Paníčka zapomněla, co má dělat, třeba to bude vidět pejsek. To vymyslíte, dobře. Couvat bude, to je hezký. A couvat do tunelu umí? Bude do tunelu a pozadu, jo? Couvat do tunelu, to jsme tady ještě neměli. Hezky, výborně. S páníčkem, to je krásný. Ano, toto je pro porotu startovní číslo 4 pejsek. Akila. Takže nás bude představovat ještě jednoho pejska. Krásné. Pacinku. Pěkně hezky na postýlku, tak. Ještě by si tam mohla dát klidně šlofíka. Krásně. A teď pozadu. Dobře, nebudeme dělat pozor, nebude couvat do tunelu. Dobře, krásné všechno. Takže s jedním pejskem máte odbyto, krásné to bylo. Gratulujeme. Dobře, takže si zavolejte posilu Mikyho. To je pejsek, který soutěží pod číslem 5. Stejné majitelky. Paníčka se nenudí, protože má 2 pejsky a teď to bude duo. Miky je 8letý pejsek. Hezky, no vidíte, takže 2 pejsci, to je dobrý, když si pořídíte velkýho malýho. Velký bude dělat překážku, malý může skákat od rána do večera.